Samozřejmě pak, když se něco stane, tak ty částky prostě jsou markantní, prostě jsou obrovský. Tohle je asi jako situace, kdo nezažije, nepochopí. Na procházky samozřejmě chodíme, jako máme 5 psů, pane bože. Každý chovatel ví, že nic není 100% jako jistý, takže... Mami, tati, jo, Vánoce. Ahoj, vás vítám u dnešního videa a dnešní vlogmas bude ohledně mých psů. Některé nově příchozí stále šokuje, kolik máme doma psů. Já na jednu stranu to chápu, na druhou stranu bych vám ráda vysvětlila určité věci. A taky na začátek videa se chci ještě trošku omluvit za ten hlas, ještě to není úplně jako... Na to jste asi zvyklí a trošičku, když jako dlouho mluvím, tak se rozkašlu, takže to prosím omluvte třeba jako teď. Tohle musíme dát. Takže se budu snažit zároveň, aby tohle video nebylo moc dlouhý. Na začátek chci hlavně zdůraznit, nejsem žádný odborník, nejsem žádný studovaný kynolog, nejsem žádný nutriční poradce, nejsem nějaký ukázkový něco. Nechci vám tady radit, nechci, abyste tohle video pochopili jako nějaký tutoriál, jak nějaký věci máte dělat. Tady to video je spíš o tom, jak to děláme my, jak to dělám já, co mě vyhovuje, jak já jsem se to naučila a tak. Já nevím, jak to nazvat, zaříkávač psů nebo tak nějak. Víceméně jsem hodně věcí se naučila samostudiem, hodně poslouchám zkušený chovatele a beru si prostě od nich rady, které mě vyhovují a které jsou mi blízký. Ať už těch tuzemských nebo těch po celé Evropě. Takže tak nějak prostě jsem si z toho poskládala naši smečku a náš styl života tady v tom. Já jsem vás na Instagramu prosila o nějaké otázky, které by vás zajímaly, takže se na ně pokusím co nejjednodušeji a nejrychleji odpovědět, když se tady zase rozkašlu. Tak jo, jdeme na to, jo. Je tady 110 komentářů, plno věcí se samozřejmě opakuje, čemuž jako rozumím. Tak se na to dáme. Hodně se tady opakovala otázka, kdo se nám o ně stará, když jsme třeba týden pryč. Tady v tom se nám stará děda, tatínek mého muže, který to tak nějak jako zastane. Většinou ho musím hodně instruovat po telefonu, co, jak a tak má dělat, ale tady v tom je úplně super a nevím, co bychom bez něj dělali, kdyby jsme ho neměli, protože nevím, kdo by se nám o ty psy staral. Samozřejmě, když máte jednoho, dva psy, tak se to nějak dají se... Já nevím, někomu prostě o ně pohlídají, ale s 5 psama už to není úplně OK. Ty vám jen tak někdo nepohlídá. Jsou spolu všichni, kromě Archieho příbuzní, myslím rodově. Tak. Hodně vzdáleně. Myslím si, že Karolínka z Daily. Ale jsou z jedné chovky, ale jsou hodně jako vzdáleně příbuzný. To samý vlastně Prosíček, Bela a Karolínka, protože tam mají vlastně společného předka a to byl Fifin. Nejvíc jsou si příbuzný samozřejmě Prosík a Bela, protože Prosíková maminka je Beli babička. Takže je to tam takhle jakoby hodně příbuzný a občas máme problém si je plíst, fakt jsou po té babičce hodně, fakt jsou vikince hrozně podobný. Občas jakoby už, jak je Bela větší, tak teď nevíte, jestli jako leží Prosík nebo Bela. Hodně ta hlava samozřejmě dělá, ale když jsou třeba daleko nebo to, tak to máme občas jako problém to rozpoznat. A mají i stejný jakoby určitý jako povahový rysy nebo prostě nějaký stejný zvyklosti, což mě hrozně jako těší. Tady ta otázka je taková obecná, ale víceméně shrnuje hodně otázek, které tam byly furt to samý. Jak zvládáte procházky a věnování se tolika psům? My si pořídili štěndo zlaťáka a musím říct, že jedna ďáblice stačí. Je to hlavně o zvyku. Teď se bavíme o tom počtu, je to hlavně o zvyku. Ale co se týče jakoby procházek a nějakému věnování se, ono zase jakoby záleží na tom, co je myšleno věnování se. My třeba vždycky večer trénujeme, když děti jdou spát, tak já si vezmu teď jakoby většinou holky, si vezmu holky do obýváku a trénujeme na takovém tom
balančním půlmíči a trénujeme balanc, což je věc, kterou děláte třeba 50 minut. Pak trénujeme třeba uchopení a portu, což taky děláme 50 minut. Pak taková ta klasika, jako sedni, lehni u nohy. Já si stavím bylu, aby se to jako naučila. A takže to je jakoby, já nevím, to je třeba hodina, když se bavíme tady o tom. S těma procházkama je to trošku těžší. Ty vás jako hodně zajímaly. Nechodím s nima zvlášť. To bych nedělala celý den nic jiného, než jenom, že bych venčela. Takže beru buď to po dvou nebo po třech. Beru je vlastně většinou tak, abych si byla jistá, když mi jeden zdrhne, že ten druhý ho ukočíruje. Já vím, že to zní blbě, ale vždycky chodí Archie s prosíčkem a chodí Karolína s Daily. Protože vím, když třeba mi poběží někam daleko, což oni občas rádi jako zkoušejí, a já je zavolám jakoby povolám ke mně, tak vím, že prostě jakmile Karolína vidí, že Daily běží, před Daily ta běží prostě. Protože v tom páru je, dá se říct, ta poslušnější, tak vím, že mi tu Karolínu stáhne zpátky sebou. To samý je Archie a Prosík. Jo, že Prosíček rád jako proskoumává, ale Archie, ten mi přiběhne vždycky, takže ten Prosek, jak vidí, že Archie běží ke mně, tak ho nenechá a předběhne ho ještě k tomu. Takže je to taková trošku fikanost. Ono hlavně venčit tolik psů, který mají prostě 35 až 40 kilo, není úplně jakoby příjemná záležitost ve velkém počtu. Takže ty dva jsou akorátní s tím, že si vemte, že mám třeba na ruce prostě, nebo na rukách mám 80 kilo. A vím, že hodně jste mi psali, že vám to nenatáčím, ale ono to není nic, co byste jako asi chtěli vidět, protože za prvý já jsem hrozně naštvaná, pak když tahají, za druhý neustále jsem jak dobytek, protože samozřejmě obzvlášť tady v tom období, kdy prostě napadne sníh, roztaje, všechno je rozmočený, teď jak lítají po těch polích, teď po mně skáčou a tyhle ty věci, tak jsem jako dobytek. Za třetí mám neustále oblemcaný ruce prostě od pamosku, protože samozřejmě je pamosku, protože mezi tím si, že jo, uděláme třeba přivolání nebo něco takového, takže dostanu odměnu a teď si je posadím nebo něco takového. Takže za všechno dostávají pamosky a mám neustále oblemcaný, volepený, hnusný ruce. Takže ještě jako šaškovat tam s fotě. Já to nemám ráda prostě, pokud chcete, já vám to ráda natočím. Nějakým způsobem budu sebou tahat stativ, hol. Tohle je asi jako situace, kdo nezažije, nepochopí. Když si je beru samotný, tak si beru většinou proseka a samotnou belu. Je to z toho důvodu, že s nima cvičím teďko hlavně jakoby stopy a tak se děláme. Takže je potřebuji mít v klidu, aby nic nerozptylovalo a byli sami na to, aby mě jakoby vnímali jenom mě a ne prostě ty ostatní, co tam běhají. Teď úplně nevím, jestli jsem to nějak popsala jako srozumitelně. Takže takhle, na procházky samozřejmě chodíme, jako máme 5 psů, pane bože, ale prostě není to něco, co jako bych ráda natáčela. A pokud to chcete vidět, já vám to ráda natočím. Já to pro vás jako udělám. Jo, jakoby minule jste viděli, jak jsme venčili bylo jenom proto, protože to natáčel Honzik. Já jsem to vydržela chvíli, jo, a to jsem dělala jenom Belu. Co bys si chtěla do budoucna dělat s Belou a chtěla bys si ji uchovnit? Jinak pejsci jsou nádherní. Děkuji. jako takhle. Samozřejmě s Belou nějaký ambice tam jsou, to je jasný, ale každý chovatel ví, že nic není 100% jako jistý, takže tady v tom jsou jako vrátka otevřený, samozřejmě bych byla ráda, kdyby všechno bylo v pořádku, kdyby nám všechno dopadlo výborně, ale to je prostě všechno ve hvězdách, to je všechno jako někde. Ráda bych se zeptala na rozdíly v povahách. Tohle je úžasný dotaz, na který jsem se fakt jako těšila, protože ač mám 5 psů, s tím, že 4 jsou papíroví, goldeni, Archie je takovej jako smrsklej s hovavartem, tak každý je úplně jiný. Úplně jiný. Dá se říct, že u nás jakoby nejposlušnější je Archie, ale zároveň to byl pes, se kterým byl největší problém. Protože když jsme se sem vlastně nastěhovali, tak jsme měli velký, velký problém s jeho agresí. Byl fakt jako hodně jako, na mě vrčel i přes sklo. Mě fakt mě nenáviděl a to jsme spolu spali v posteli, všechno, ale prostě jak jsme přišli sem, tak mě nenáviděl. Pak se to ale nějakým způsobem srovnalo a dneska on je úplně, jakoby, on je hodně prodejnej, je de facto nejposlušnější, dá se říct.
Miluju, co na něm úplně miluju, je to, jak on, jakoby, když se na něco těší, ať je to jídlo, ať je to prostě něco, ať mu hodíte nebo tak, tak on hrozně jako háže prdelkou a má hrozně rád, když ho jakoby nad kořenem ocasu jako drbete, takže on to dělá tak, že k vám přijde a začne vás úplně bouchat tím zadkem, abyste ho prostě drbali. Když ho začnete drbat, tak si na vás sedne. To je fakt jako věc, kterou na něm miluju a nikdo jiný to jako úplně nedělá. Takže to je jakoby Archie. Karolina to je prostě můj jako první srdcový pes, dá se říct. Je hrozně oddaná. Je to trošku čůza, protože jakoby unavitý psychicky je v trošku problém. Takže ona velmi ráda jako ničí věci, takže ta mě stála už takových peněz. Takových plyšáků, prostě vyvržených, zničených, hadic prostě. Ta je fakt jako neúnavná, dá se říct, takže, ale ona je jako moje srdcovka. To jako jo. Dejlinka, ta naopak, její velkou nevýhodou je její chytrost a tvrdohlavost. Dejli je tak chytrá, že ona bude prostě na vás hrát, že neví, co po ní chcete. Když jako něco po ní chcete, tak ona prostě bude dělat, že neví. Ona hrozně jako ráda, třeba když jsme trénovali aporty, tak ona mi hrozně třeba dělala takové ty věci, že ona to prostě dělat nechtěla. Takže když já jsem jí třeba hodila aport, tak ona se jako otočila a koukala třeba jinam. A když jsem jí ten aport jako dala před tu hlavu, tak ona koukala se jinam. Jo, ona je taková prostě, já to nechci dělat, já to nebudu dělat prostě. Mě hrozně připomíná Kozuba v té scéně, v té posilovně, jakože, a já to nebudu dělat, jsem nějaký poloup prostě, tak tohle je přesně Daily. Ale zase na druhou stranu je to nejmazlivější tvor, kterýho jsem kdy viděla. Jakmile k nám někdo přijde a pohladí, a ona se vždycky vybere ten nejslabší článek, tak vám nedá pokoj, tak prostě hlaďte. Jo, v tomhle ona je fakt úžasná. Skoro 3 roky nevěděla, že má ocásek. Což znamená, že ona takový to jako radostní házením ocáskem, ona se naučila vlastně, až když byla těhotná se štěňatama, březí se štěňatama. Do té doby nevěděla, že má ocásek. Prosík, to je můj pan pes, to je prostě moje láska největší a to, jak on mě miluje, tak mě nemiluje nikdo snad na této planetě. Fakt jako je, on je moje srdcovka velká a věřím, že nikdy nenajdu psa. To je takový ten pes, o kterém vím, že nikdy nenajdu psa, jako je Prosecco. Nikdy. Že prostě on je jenom jeden a vím, že každýho psa už budu navždy srovnávat s ním. No a Bella, ta je zatím jako trošku šílený, ne, jakoby trošku šílený torpédo, ale je hrozně chytrá. To na ní jako fakt mám ráda, že ona ví přesně, co po ní chcete a stačí to jednou, dvakrát ukázat a ona okamžitě ví. Prostě je tady v tom fakt jako úžasná. Je teda hrozně jako neohrabaná, ještě stále a trošku vysíračka, protože ty velký psy úplně jakoby chtějí už mít svůj klid a ona furt do nich reje. Tak to je takový jako občas zajímavý, ale fakt je hrozně chytrá a jo, a je hrozně nenažraná. To má Prosek vlastně taky, že už jsem jí dvakrát dávala Heimlicha. Nevěděla jsem, že ho umím, ale je prostě hrozně nenažraná a ani jako nějaký protihltací misky vůbec. Ona by potřebovala Rubikovu kostku nebo něco takového, aby jako trošku zpomalila, protože jinak jako nevím. Máte na každého z nich tolik času, kolik potřebujete? Já bych řekla, že asi jo. Já bych řekla, že jo. Ale jsem si třeba vědoma, že kdybych měla zaměstnání, kde musím být fakt jako každý den od tolika do tolika, prostě 8 až 10 hodin někde, tak jsem si prostě vědoma, že bych na tolik psů neměla vůbec jako čas, možná ani chuť. A už vůbec ne asi jako finančně. To jako, to vím, že prostě ne. Kolik každému let a plánujete štěňátka? Takže Archimu je 9, Karolíně je 5, Daily jsou 4, Prosíčkovi je 2,5, v květnu budou 3 a Belle je půl roku. Dáme tak hezky jako rozkuskovaný. Jak si zvykají na Belu? Musí. Jako Bella, jako nejlíp jí přijala Karolína, ta si ji vzala prostě za svojí. Já velmi ráda Bella říkám podstrčená kukačka, což ona je, protože Karolína si ji vzala za vlastní, protože ještě byly doma dvě štěnda. Takže ona ji tak nějak vzala jako za vlastní. Daily ta je s ní jenom když musí, protože s nima nechce prostě bejt. Tak ta se jako od nás drží třeba odstup a je spíš s klukama.
No a kluci, jako jo, nejdřív jako byli jako radostní, ale jakmile jako začne srát, tak prostě chtějí od ní pryč. Chtějí už mít svůj klid, což jako rozumím. Pořídili jste si pejsky po dětech nebo před nimi? Archieho jsem měla ještě před Viktorkou, takže to byl můj úplně první pes, moje první dítě. Pak jsme vlastně měli obě děti a teprve pak přišli ostatní psy. Takže jediný, kdo tady byl jako sám, kdy byl Archie. Mě by zajímalo, na kolik peněz takhle psí parta vyjde za rok. Včetně výstav veterinární péče a tedy. No. Ono to není úplně jako levný, no, mít tolik psů, to je jasný. Jakoby měsíčně mě stojí jenom 10 až 12 tisíc jídlo. Nebo pro ně, jo. Protože 5 tisíc mě stojí barv. To se nebavíme o nějakých doplňcích. Pouze barv, maso a přílohy pro dva psy. 4 000 mě vyjdou granule, krmím jogísema, kdy ten pytel kachny a zvěřiny stojí normálně 2 700, já je mám za dva. A když ještě k tomu připočteme vitamíny, připočteme různé oleje, připočteme pamlsky, které prostě u nás tečou proudem, tak jsme na nějakých těch 12 až 12 tisíc. Prostě jakoby jenom za krmivo. To už máme 120 prostě ročně. pak když vezmeme výstavy, tak to je prostě... Samotná výstava ani ne, ale když musíte někam dojet, někde musíte přespat, tak to jsme třeba, já nevím, na 60 tisících. Protože tenhle ten rok byl fakt jako dost jako drsný. Byli jsme v Srbsku, v Bosně jsme byli jsme v Chorvatsku, byli jsme v Bratislave, ve Vídni, teď se chystáme do Maďarska a příští rok jako tam se chystám třeba do Španělska, tak? Tak to bylo úplně jako to. Hotely, jídlo prostě, který projíte, není to prostě levný. Není. Prostě není. A to je možná těch 60 ještě málo. Veterinární péče je taková ta jako, pokud se nic neděje, tak to jako jde. Jo, tak to má to takový ty klasiky, jako červení, blablabla. Samozřejmě pak, když se něco stane, tak ty částky prostě jsou markantní, prostě jsou obrovský. Já mám si pojištěný, takže jako v něčem jsem trošku jako krytá, dá se říct. Ale nikdy prostě jako nevíte. A s tolika psama, když ještě ty psy vám samozřejmě stárnou, takže Archie už má začínající artrozu, už to bolí. Takže je to občas jako trošku smutný. Není to prostě jako levný koníček. Samozřejmě jsou jako možnosti, jak to udělat úplně levně. Ale to úplně jako není asi nějaká jako moje iniciativa, jakoby mít jenom proto, abych to dělala jako nejlevnějc. Takže tak. Jo, a teď dornovky prostě a tyhle ty věci. Teď já jsem se ještě v rámci toho začala vzdělávat. Takových seminářů, webminářů, co já jsem jako si zaplatila. Ať už je to prostě genetika, ať to byly, já nevím, anatomie, ať teď jsem si zaplatila nově fyzio. Já v lednu jdu vlastně na kurz Dornovy metody. Prostě furt se snažím tady v tom jako oboru trošku jako vzdělávat, protože mi přijde, že dneska jakoby chovky to třeba dělají tak, že si, některý chovky to dělají jenom tak, že si udělají ty povinné věci, ať jsme chovatelé a to jako that's it. Ale já se fakt jako snažím tady v tom jako hodně vzdělávat a prostě vědět o tom, co jako nejvíc a furt jako hledat informace a neusnout jenom na tom, že splnila jsem si chovní podmínky a už jako po mě nic nechtějte, já jsem jako velký chovatel, to mi se nelíbí. To já nemám jako ráda a myslím si, že tady v tom jakoby ty lidi by se měli sami jakoby sami sobě jako říct, že když už jako chtějí něco takového dělat, tak by o tom měli něco vědět. Tohle jsem myslela. Jak dlouho trvá uchovnit jednoho psa? Mně 3 roky. Obě dvě holky jsem uchovňovala nějak čerstvě kolem těch 3 let. Prosekovi budou 3 roky v květnu a ještě stále uchovněn není. Jupí. S tím, že u Goldenu myslím je to, že chovným jedincem už se stává v roce a půl. Takže mám vždycky rok a půl zkus trošku. Jaké pamlsky pejskům dáváte? Já dávám úplně taky ty nejmenší, nejměkčí, co se dají. Hodně kupuju na Raku Brno cvičky, stopičky a tyhle ty věci. Pak vím, že Brit má takový ty training nějaký, tak ty beru. A jinak fakt hledám nějaký prostě pidi, midi,
pamlsky, nedávám takovou tu volí kůži a tyhle ty jako věci. To jako nedělám, nějakou třeba šunkovou kost jako jsem tam, ale nebo lopatku syrovou třeba kupu, ale to je fakt jednou za čas, to není prostě pravidelný. Budou příští rok štěňátka. Štěňátka plánujem, ale jestli budou, to nevím. Plánuju oddělinky, Karolínu ne. Karolínu tady ten rok chci nechat prostě a teprve pak se na konci roku rozhodnout na základě nějakých jakoby vyšetření a tak. Ale oddělinky bych jakoby ráda. Už možná mám konečně vybráno i možná s kým, ale uvidíme ještě. Už se s váma asi rozloučím, protože tady za chvíli asi udusím. Bohužel jsem vám samozřejmě nestihla zodpovědět úplně všechno, takže si třeba tady s tou uděláme část první, část druhou mám natočit, až trošku budu moc mluvit a trošku díl. Pokud se teda na něco ještě chcete zeptat, tak mi napište na Instagram k té mé fotce, co tam mám holky, a já se vám to pokusím zodpovědět v tom příštím, té druhé části. A snad už mi bude nějak jako líp, jak to jako umluvíme. Mějte se moc krásně, já se na vás budu těšit se zítra a ahoj. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories.